Ty máš být úplně v jiném videu, víš to? Vůbec tady nemáš co dělat. Žerete velmi dobré jídlo, ale nechci vám kazit chuť, jsou to sračky moje. Už vám to tak nechutná. Vím, co toto je. Je to špunt do prdele. Kdysi jsem ho měl v prdeli. Pořád se točil. A točil. Až mi to zapálilo prdel. A začaly mi týct hovna. Zkazil jsem vám chuť k jídlu. Co byste dělal, kdyby vám někdo řekl, že za přesně 100 let se potkáme na tomhle stejném místě? Ale to sem vůbec nepatří. Patří to sem. Ctihodnosti, já v mojí hlavě vím, že nejsou hovna. A vy, ten špunt na ty hovna, o který tady soudíme, na mojí prdel, máte u sebe, že? Ale podle zákonu a paragrafu 3024 nemusíte vůbec nic povídat na tyhle sračky, které on mluví. Ctihodnosti, jestli mi nevěříte, že se za 100 let uvidíme, tak jako nevím vůbec. No, nevěřím ti to, chlapče. Ten špunt je vážně důležitý pro budoucnost. Pro budoucnost celého lidstva. Je to prototyp revoluce, která může tento svět jednou provždy změnit. A vy máte jedinečnou možnost toto podpořit, být průkopníkem nové doby špuntů v prdeli. Pokud nechcete, nenutím vás, ale věřte mi, že za pár let se budou všichni dívat na to, že to byl váš nápad, že vy jste do toho investoval svoje peníze. Já radši jdu. Vyhrál jste. Naschledanou. Zase si prohrál, co? Haha, tak teď to můžu sfalšovat. Jo, nikdo to nepozná. Myslíš si, že jsou úplně blbej, co? Myslíš si, že co, jako? Mě můžeš okrást. Chodí, chodká. Je to on, je to on. Nečo? Nenávidím tě. Už vás dvou kokotů mám plný zuby. Tady mám důkaz. Důkaz, že mám pravdu. A pravdu v čem? Že ten špunt funguje, ne? A fakt nevěřím. Pokud se nepletu, prohrál si. Jednou provždy. On vyhrál. Toho radši zabiju. Radši zemře. Neblbni, Pavle. Chtěla bych vidět, jak ho zabiješ, když mě nedokážeš ani uspokojit. Jsi jenom blbý, ufňukaný blbeček, který nikdy neuspokojil takovou ženu, jako jsem já. Ale ten je můj! Bylo to tenkrát hodně drsné, ale měl jsi pravdu, setkali jsme se. Já jsem ti to říkal celou dobu. Ty špunty fungují. Nikdy se nezastaví. Prostě se pořád točí. Fungují. Jo, vyhrál si, ale k čemu nám to teď je, když umřem? Něco jsem ti neřekl.
dají se dát i do huby.